Takže jak jsem slíbil, natočím videjko, spojky problematické. Ložisko nové, segrovka zajištěná, klika, gufero nové vyměněné, lamely staré použité, řetěz nový. Teď vám se pokusím to nějak rozdělat, abych vám ukázal, že je to opravdu dobře složené. Jo, sundám řetěz, vyndám kolečko. Kolečko 14 zubé, staré, použité, co tam bylo, které jsem z toho vydělal. Sundám lamely z koše. Lamely vypouklím, jsou dané ven, takže si myslím, že by to mělo fungovat. Nasadím řetěz, místa, aby se to rozepřelo, si myslím, že dostatek. Sundám to ještě. Teď dám jednu po druhé, nasadím na koš. Lamely jsem neměnil, lamely jsou staré, použité, jak jsem to koupil, tak jsem to tam vracel zpátky. Lamela chodí bez problému, nezadírá. Mezilamela chodí bez problému, nezadírá. Vrchní to samé, žádný problém. Když nasadím koš zpátky do motoru s lamelama, zajistím ho samozřejmě horním víčkem, zajistím to pružinama, zkusím tyčku, kuličku, tyčka, chodí to, všechno funguje, lamely se rozpínají, jsou volné, protáčí se na koši. Jakmile to nasadím s řetězem a s kolečkem, přestane se mi to nějakým záhadným způsobem hýbat. Já si myslím, že ten řetěz je krátký, i když 44 článků, 3-spinový řetěz. Nevím, kde je chyba, je to český řetěz, česká výroba. Teď to zkusíme nasadit, nasadím to teda i s košem, ať se mi to dělá lepší. Jo, nasadíme. Najdeme polohu vhodnou nějakou, do které by to mohlo zaskočit. Jo, teď to vypadá, že je to v pořádku, jo, že to chodí, nasadil jsem to tam bez problému. Jo, zatlačím. Řetěz se mi zdá hodně našponovaný, ale teď momentálně už je v takovém stavu, že si myslím, že by se na něm dalo jezdit. Při prvním nasazení ten řetěz, já jsem s ním vůbec nepohl, byl úplně prostě na fest. Ten motor jel všeho všudy 10 minut v kuse, 15 minut, jo, takže tím pádem mě odešlo ložisko na klice. Včera jsem motor rozdělal, vyměnil jsem ložiska, vyměnil jsem gufera, zkusím to nasadit zpátky, zajistím tam, hodím tam horní misku, zajistím to pružinama, dám tam tyčky, dám tam boční dekl a pak udělám ještě druhé video, kde vám ukážu, jak to chodí. Jo, to je prozatím vše a uvidíme se později.